Takže zdraví, tady opět Hunter, vítám vás našeho dalšího dílu ze Zaklínače. Tentokrát pokračujeme hnedka tam, kde jsme minule přestali, takže de facto jestli tam přejdete z jednoho videa na druhýho, tak to budete mít už úplnou návazností. Každopádně teď se teda chystáme jít za tím elfským mágem. A jelikož je to zase v rozporu nějakého jednoho týdne, tak je to v pohodě. Jo, že to zase nebude na 2 týdny. Že by se čekalo na GTAčko, nebo že by mezi tím bylo GTAčko, nebo něco, to tam není, takže. The Wild Hunt. What? Phantom Riders. That means I thought they didn't exist. Feast your eyes on a non-existent thing. Super. Got a navigator with them. What? Teleport us to the other side. I'd rather teleport us home. Do you really mean to follow them? Teleport. Hurry up. I'm not sure I like any of this. To mě celkem jedno. Tamhle něco chodí dole. Tak nic, no. Dobrá. Tak teď se omlouvám, že opravdu nic nevidíte teda. Škoda, že se nedá nějak rozsvítit, no. No, už je to něco lepší. Já nevím, proč to natáčí tak tmavší vždycky. Jsou to slepý nebo co, že mě neviděl? Super, no. Není tady možnost nějaký louče třeba? Ne. Se bojí kouzlů.
Chris, jo. Aspoň někdo nám rozsvítil. To rozsvícení bych chtěl taky umět. Je takhle. Tamhle to je co? Jo, to jsou ty přízraky jenom, aspoň tak. Jo, ale z těch přízraků toho je dost. A hlavně vybuchující. Buď to tamhle, a nebo někam tam.
Následuj symboly vlaštovek. Žádnou vlaštovku teda nevidím, ale OK. Jo, tady je. Já to zkusím pak nějak rozto, jestli to bude nějak jako osvětlit, no, nebo jako víc rozsvítit, ale nevím proč jako to stmaví vždycky. Gavela Glam. Jo, to bych se taky rád naučil, ale... Co dělat, jo? Budeme bojovat sami se sebou, jo. Tak to je super, no. To je super, ale jsem si dal nějak moc asi chlastu nebo něčeho a... To je sice pěkný, ale... Co mám dělat jako? Co slyšet vzadu, ale máme se držet jako tady vevnitř, jo. Akorát nic se nechce, no asi bude muset. Tamhle to vypadá jak kůň. Tak za prvý, teďka nevidím skoro nic já. A vy už nevidíte vůbec nic. Ale já teda upřímně skoro taky ne. A toto točím v noci, ve tmě. Exactly.
Vrať se k ní. Jak se mám jako za to vrátit? Jak se mám vrátit nahoru, mě by mě zajímalo. Asi jedině do spodem. Super. Se nám otevřel vchod. No fajn, tak jako co. Jde mnou. Ježíš, tohle je hnusný. To bílý světlo. A tamhle to je jako co. Co to tamhle je? To je nějaký golem nebo něco. Čím se to ukládalo? F5? Jo. Radši. Tomu vybíráme fakt málo, teda upřímně. Akorát já k němu nechci teda moc blízko chodit. Jo, to je dobrý. To pokud nemá nějaký ještě speciálnější dovednosti, tak to bude v pohodě. Se nějak naštval. Kritický zásah. Tak co, ještě kousek. Jo, jednou za čas se teda rozběhne.
Doufám, že vidíte aspoň něco. Nebo spíš respektive doufám, že se mě to povede všechno před to. Teda přesvětlit. Co není dobré? Super. Tak jedno mi bylo. Jsme si mohli rozsvítit takhle, jo. Jo, takže asi musíme tudy. Já to zkusím jenom teďkon v nastavení. Stavení grafiky. Gamma je na max. Proč tady je takhle malý rozlišení? Já to teďka měnit nebudu, ale... Kvalita textur vody střední, to je jedno, ale... Gamma fine. Nevím, v čem by to ještě mohlo být, jako v čem by se to... Chci to provést, nevím, proč jsem to neměl předtím, ale OK. No snad se mě to povede nějak rosto. Tak to jsem zvědavý, co nás překvapí teď. Už jsem si zvyknul na to bílý, nebo zvyknul, vždycky kouknu jinam. Ježiši, co to zase je? Doufujeme, že ty golemové, že... Pro násli. To bylo jako co?
Tak co je? Nějaký pes divokýho, no dobře. No dobře, tak to nedáváme. Musíme opravdu postupně. Co budeme mít dál. Tak pojď dovnitř, ale nejdřív, psisko. Já nebudu za tebou chodit ven, abych to... mě to ubíralo zdraví. Angold Homodo. Ještě jedna. Doufám, že tam budou taky pejskové, že tam nebude nic jiného. Tak pojďte pejsan si. Tak fajn. Must go on. Tak ne, no. They blocked the passage. Maybe I can try. Leave it to me. Nevím, proč se tam objevila ta myš, teda. No, nebudem si ji radši všímat moc teďkon. Fakt, že ne, protože by mě zabila ta zima, no.
To je válečník toho divokýho vhonu. Jak uvidíme. Počkej, Inji chci. Na ledovou potvoru je nejlepší oheň, ne snad. Mám Inji, ne? Člověk to ubírá jenom jednu, tak to je o ničem. Vždycky uděláme jeden výboj. Do hajzlu. Doufám, že se to uložilo někde. To je jak moc. Zpátky. No, uvidíme. Ty jo, ještě, že jsme tam předtím šli. Protože to je opravdu postup. Postup v hlavní dějové linii. Ty už zase natáčíme půl hoďky, se to nezdá. A uvidíme, kam se dostaneme, třeba i kdyby ten díl měl být o něco další, tak na to kašlem. Hele, ale dobrý je, že to, že zmizela ta myš. Aspoň něco. Jo, a já se ještě kouknu rovnou teda, když to máme takhle. Stejně máme něco silnějšího. Mi neříkej, že tohle je fakt silnější. Opravíme, no. Čeká tady na nás, no. Já si to uložím tady. Aha, není možné, aha. Super. Já se postarám o ty pejsky teda. Jo, on se jako doplňuje, jo. To je super.
Akorát nám by se měl taky doplňovat nějak ten. Tak pojď. Třemu ubrat hodně. Pojď, toho dáme, přece nemůžeme tady. Ne. Hajzlo. Doufám, že teďka už ho dáme. Já jsem čekal, že to bude ještě aspoň třeba jednou, jo, ale... Ten oheň na něj působí hodně, no. Po něm, hajzloj. Ale tady jsem předtím viděl tu bednu, tak koukneme, co tady je. Když se bereme, co půjde. Ještě koukneme, co nám dál nebo nedál. Tohle vypadá pěkně, ale to je tak celý. Jsem potřeboval něco k jídlu spíš hlavně. To je jako na jídlo tady nic moc nevypadá, teda upřímně no. Alchymistický přísady sami. Až se koukneme na alchymii teda. Ale modrý mutagen můžeme vyrobit. Se dá využít k čemu přemýšlím. Oslepuje protivníky v oblohu. A ne, meditaci nechci, schopností. Griffy mutagen. Pozice se ozemkne na 9. Jo. Takže nic, takže stejně. Já ještě kouknu, jestli tady není něco, co bychom si mohli vzít. Vypadá to, že není. Where last we were together, not
best he didn't leave a clearer message. The Wild Hunt broke in here. Surely they saw the projection. They searched everything. And if they had more time, they'd probably have torn the place to the ground. But that doesn't change the fact that we haven't learned anything. Not about the elf, not about Ciri. Well, we know they were well acquainted and traveling together. I've read of them in an old manuscript I found in one of the huts in the village. It mentions the village witches venturing into Crookback Bog at times to liaise between the villagers and the crones, the ladies of the wood. The crones appear to be intolerant of outsiders, but they help the local folk. Apparently, they stop the spread of the plague in Bellamy. What's your take on this? I'd love to shrug it off as the nattering of so many old women, yet throughout my first fortnight in Bellamy, I had horrible nightmares. Something was calling me out into the swamps. One night, I decided to enter the dream consciously, render it lucid. I confronted the thing directly. It broke contact at once. Peaceful nights ever since. How do I find them? The swamps are vast, dangerous. But they say the crones mark the way for peasants who wish to visit them. The manuscript mentions a chapel in Crookback Bog, and from that chapel one must follow a trail of treats. Treats? Of course. They didn't read you bedtime stories at Pierre Morgan. All normal folk know that witches live in gingerbread houses poised atop chicken legs. I'll have to see that to believe it. Take the tome and read it. I truly do believe you'll find it. All right then. As a start, let's look for a way out of here. Good idea. No, that's super. Why do we even come? Vememe si, co tady ještě je přece. Jsou ještě nějaké přepravky. Jo, to je celý. Tady ještě máme něco. We might run into such things, so I brought this. Meaning what? The Eye of Nahalami. It dispels illusions. It's easy enough to build, so you're welcome to this one. It's bound to come in handy. Super. And each time it does, you will think of me. Thanks. They're fine. Do you feel that? A flow of fresh air from the left. Must be an exit that way. Good. Let's get out of here. Wait, there's still the magic lamp. The magic what now? Lamp. The elf promised it to me in exchange for my help. And since his return here seems doubtful, I must retrieve it myself. If I can find it, that is. Will you help? To víš, že ti pomůžu. Už pomohla ona mě. Třeba ještě něco získáme.
No, já bych si to nechal na příští díl. S tím, že ještě se teda koukneme teďko na schopnosti, to je sice pěkný. Možně odrážet čípy při... To se chci naučit, až se pak koukneme ještě dál. Tady máme nějaký mutageny, to je pěkný, a tam to až od devítky. Síla znamení, zdraví. Já takhle tam můžu ještě dávat to schopnosti. Už tady máme nějaký ty tři. Každá část středně těžké, bla bla bla. Šipky kuše působí o 25% vyšší poškození. Bych chtěl něco se zdravím nejlíp. Vyšší maximální to ne. Tohle to je docela zajímavá věc. To si vemu. Super. Dobroš. Tak jo, tak já doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, zanechte like, potvrďte odběr, určitě budu moc rád, budu pro vás točit dál. A mějte se jak jinak než krásně. A nezapomeňte na co? Na zvoneček. Čus čus. Give them grand hands, say what's up America, half of you should know me right.